Ne, okamžite, mají strmaní nějakou židličku, to si berou s sebou. Menší úprava. Oni by tam nenalezli. Já myslím, že si nemohu židličku s sebou na prostředek. Beru boty. Hostel nepotřebuje boty. Nevrť se. A pojďme, hop. Strmaní na záda, hop. Ještě ne. Ty sukniček, jo, ty kalunkáři. Ještě ne, až si ji upravíš. Koho si upravíš? Až si ji upravíš. Kalounek. Dopředu, ne dozadu. Připravit, pozor. Před. Tak co vás tam ani nasedáte znova? Co? Ještě? Naskoč na lávku a pokračuj! Čas ti běží. Vyskoč, hop! Ty vody, to je váha. Nevyleze. No, pomož, to je ono. Asi jim to ukončíme, co? Ne? Tak jedu. Hop! Ještě. No! Ještě je máš Jaruško volno, že? Aha, taky se zúčastnit, na vrátnici, víš? Jo, spadneš dolů, to víš, že jo. Nám to rozlámeš. Ono to nepůjde. Něžně. Na nožičku. A druhou. To není trakas. To je živý trakas. Ale taky můžeš dojít. My ti to budeme počítat. Yeah. Astermanka nemá Astermana. Nepij tu vodu. Semanka už nehraje, dostane 4 minuty a půjde ven. Půjde na pivo. Kde by? Podařilo se. Já zmoklá. Tam nebude suchý kalounek. A už ti hážou záchranné laso. Takže Hasterma nemáme. Cíli. A mě si neubližte na tom kamení.